Tak my vás vítáme u druhého videa. Ahoj. Jsem tady já, Luboš. A Alena. To znamená, že jsme tady oba. Takže tenhle ten příspěvek by se měl týkat té techniky kvantové regrese. Takže bychom tady řekli nějaký bližší informace o té kvantové regresi. A jdeme asi rovnou na to. Jdeme na to. Takže těch technik, určitých regresí, kdy vás někdo vede do těch minulých životů, je tady vlastně víc. Ale tato je vlastně unikátní v tom, že tam je komunikace s těma bytostma lásky a světla. Což my vnímáme jako nesmírně důležitý a podstatný. Bez toho to prostě nejde. Protože to, že uvidíte třeba nějaký minulý život, ještě není všechno. Tam je důležitý to ještě třeba ten výklad od těch bytostí, nebo je důležitý ten život nějakým způsobem vyřešit, odstranit různý zátěže, které tam vznikly. A to všechno se dá dělat jenom ve spolupráci s těma bytostma. Určitě ze začátku. Nebudeme se teďka bavit o tom, když někdo bude třeba už dál na té cestě, tak pak to třeba může řešit i jinýma způsobama. Ale na začátku té cesty je určitě potřeba spolupracovat s těma bytostma. Oni nás samozřejmě postupně vedou k tomu, aby jsme vlastně našli svoji sílu, aby jsme si co nejvíc ty věci řešili sami, ale bez jejich pomoci jsme přesvědčení, že to vlastně nejde už teďka v té době. Je to tak. Tak. A já vám to tady vždycky potvrdí, abyste věděli, že nelžu. To znamená, že v těch regresích to, jak vypadají ty životy, to nějakým způsobem vlastně si můžete poslechnout tady na tom kanálu, kde jsou ty ukázky těch životů. Když proběhnou ty životy, tak vlastně potom se jde na tu komunikaci právě s těma bytostma, který vám dají informace, proč vlastně vám ukázali ty životy, jaký vám ukázali, jak to souvisí s tím vaším pochopením v tomhletom současném životě. Protože to je vlastně to, o co tady jde. Tady nejde o to vrtat se v těch minulých životech z nějakého důvodu, abych se dozvěděl, že jsem byl Kleopatra. Alebo Napoleon. Tak. Ale jde o to, že na tom, co vidíte v tom minulém životě, co vám ty bytosti přesně ušijou na míru a ukážou, tak vlastně vy pochopíte, proč se vám určitý věci dějou teď v tom životě. S jakou to souvisí vaší negativní vlastností. A potom samozřejmě to, co se dozvíte, tak je na vás, abyste uvedli do té praxe. Abyste si to zpracovali, abyste na sobě odpracovali tu práci, kterou máte. Protože když půjdete jenom do té regrese a pak se na to vyprdnete a už se tomu nebudete věnovat a půjdete do regrese znova, tak se vám může stát, že vám ty bytosti ukážou úplně to samé a řeknou vám úplně to samé, protože jste si to jenom poslechli, ale nic se s tím neudělali. Mne tam ešte k tomu napadá, že vlastne aj tie životy do tej regresie vyberajú tie bytosti, že sa niečoho báť, oni vždy vyberú len to, čo máte v danú chvíľu vidieť, na čo ste pripravení a neukážu nič, čoho by sme sa mali báť. Alebo nejakým spôsobom ešte nie sme na tej ceste tak dlho, aby sme to mohli vidieť. Stav nějakou pauzu a než neukážou nič. Ale to významná pauza. No.
Že nie je to vlastne nič, z čoho by sme mali mať traumu, alebo sa toho obávať. Přesně tak, každý tam máme určitě zakopaný, minimálně na začátku, určitý kostlivce ve skříni, věci, do kterých se ještě bojíme kouknout, ale to by vás nemělo od té regrese odradit, protože v tu chvíli to ty bytosti neotevřou jako téma, protože oni vidí, že na to ještě nejste připravený, že by vás to mohlo poškodit, takže s tím nepracujou. Je to tak. Takže to by vás určitě nemělo odradit. Samozřejmě je ale důležitý v sobě ty témata nacházet, všímat si toho v tom dennodenním životě, co vás zatěžuje, co vás rozčiluje a hledat si vlastně ty svoje negativní vlastnosti, to, proč se vám to děje, proč se vám určitý věci opakujou. A čím více do toho dokážete zavrtat, podívat se do sebe, s tím větší měrou vám vlastně potom ty bytosti s tím dokážou v té kvantové regresi pomoct. No keď idete po tom povrchu, ešte ste sa do toho tak nezavrtali, tak aj oni vlastne ukážu nejaký život v rámci tých vašich pochopení. Takže čím viacej si toho akoby predpripravíte tú domácu úlohu, tak tým viac môžu do toho praštiť. Tak. A v této práci, to, jak to probíhá a různý třeba teď mi vypadlo to slovo. Tak ho pohľadáme niekde. Různý vzory jsem chtěl říct, nebo různý možnosti, jak s tím pracovat, tak vám vlastně budeme třeba ukazovat i v těch dalších příspěvcích, kdy si třeba řekneme jedno téma nějaký a můžeme vám říct nějaký zkušenosti z naší praxe, co se třeba dělo nám, jak jsme si to objevili my, anebo jak to často řešíme třeba s klientama. Takže tu práci jako takovou bychom tady chtěli určitě takhle ještě víc rozebírat, více o tom bavit. Nakousnout třeba někde i to téma ochran nebo to probrat a vůbec tady přinést ty informace o tom, co jsme za bytost a to, co vlastně, jak jsem říkal v tom úvodu, tady třeba sděloval ten Libor Smetana, anebo to sděluje v těch určitých kurzech, třeba té kvantové regrese. Protože je to důležité, když někdo chce pokračovat dál, nebo v té práci se posouvat, tak je důležitý, aby měl ty pravdivé informace. Aby nějakým způsobem si neulítával na nějakých nesmyslech, kterých je tady opravdu plno. A vlastne robíme to aj z dôvodu, že aj sama na sebe viem, aj vieme, aké to je ťažké ísť tou cestou, keď nemáte niekoho po boku, kto chce takto na sebe pracovať, nechce sa tomu venovať, tak aspoň takéto nejaké malé rady, návody, aby ste to mali doma po ruke v obýváku spolu s knižkami. Tak a samozřejmě ta kvantová regrese je takovej vlastně univerzální nástroj, kde můžete pracovat s bytostma lásky a světla, ale s různýma, kterých je plno a můžou vás třeba vést na té vaší cestě, protože v těch minulých životech jste se třeba setkali s určitýma těma bytostma, už jste s nima pracovali a proto je pro vás jednodušší i v tomhle životě s nima začít pracovat, navázat s nima zase spolupráci, protože už tam jsou určitým způsobem ty dvířka otevřený. Tak vlastně v té kvantové regresi vás to k tomu postupně může navést. Určitě to není asi věc, která se vám stane úplně na začátku, ale postupně, když tou cestou půjdete, tak se k tomu určitě dostanete. Ale já jsem chtěl směřovat hlavně k tomu, že vlastně je to univerzální nástroj,
který vlastně ke každému přistupuje individuálně, kdy ty bytosti se na vás kouknou už při tom úvodním rozhovoru, který tam vlastně probíhá, a už vás nastavujou a připravujou si vás tak, abyste si zažili v té kvantové regresi přesně to, co si máte zažít. Tím vaším pochopením, uvědoměním. A s každým to vlastně pracuje individuálně, protože každý jsme individuální na té svojí cestě. Máme jiné zkušenosti, zažili jsme si jiné věci, máme i jiné bloky, vlastnosti, zranění a tak. A vlastně tady na tu metodu potom navazuje, co my vlastně s Ajou děláme taky, pro klienty, kterým se nepovede si projít tou kvantovou regresí z nějakého důvodu, těch důvodů může být několik, tak vlastně děláme zástupný regrese. To znamená, že v tu chvíli Aja leží jako médium a on sedí jako terapeut. Já sedím jako terapeut a tu regresi vlastně vedu. A ten klient tam sedí vlastně s náma a vlastně ty bytosti skrze Aju řeknou ty minulý životy nebo ukážou klientovi ty minulý životy a potom proběhne i ta komunikace, takže ten klient si může i s těma bytostma popovídat, může se zeptat na ten proces, vstupovat do toho, ptát se a dozvědět se tím pádem informace, ke kterým by se nedostal. A z toho, co už jsme vlastně měli ty klienty, tak cítíme, že to je hodně důležitý. Že vlastně tam máme kolikrát určitý bloky, který nás prostě nepustějí k té práci, kterou bychom na sobě měli dělat. Že vy cítíte, že byste třeba i určitým směrem měli jít nebo dělat nějaké cvičení, třeba podle toho Fandy Bardona, ale ono vás to k tomu nechce pustit, furt se k tomu nemůžete dostat, všechno ostatní je důležitější, všechno vás od toho odvádí a vlastně ty bytosti vám i s tímhletím můžou pomoct, že tam třeba vám pomůžou odstranit určitý zátěže, který vás od toho odvádí a pomůžou vám jakoby trošku vás nastartovat, abyste měli možnost se do toho pustit. Ale samozřejmě zase potom ta práce je na vás. Není to tak, že to ty bytosti udělají za nás. Jo, oni vám jako pomůžou, ale... Oni za nami láskyplne stoja, držia nám tie záda, tie chrbty, dajú nám do ruky celý návod, všetko, ale tá práca už zostáva na nás. A keď klopitneme a nevieme ako ďalej, tak zase nás pozdvihnú, zase nám dajú ďalšie rady, ale tá práca je na nás. Tak. To znamená, že vlastně takhle je to tou technikou, by se dalo říct, pokrytá ta práce úplně od toho začátku, kdy třeba díky nějakému vašemu nastavení se do té regrese nemůžete dostat, tak vám to takhle můžeme vlastně umožnit. Až následně do té regrese potom se dostanete sami a můžete si projít určitý ty věci. A když se dostanete do určitého stádia, kdy už vlastně je potřeba jít třeba do těch životů, kde jste vědomě spolupracovali s určitou temnotou, tak je zase temná regrese. Takže to je zase nějaká další technika, která navazuje. A pak jsou i ty další, o kterých třeba budeme mluvit někdy příště. Ještě jsem k tomu chtěl něco říct. Tak. A teď zase už nevím co. Tak něco řekni ty zatím. A já si třeba vzpomenu. No, tak teraz to budeme muset vystrihnout. Dobře, takže tě ještě přerušuju. A já jsem si na to nevzpomněl.
Jo, budeme stříhat. už asi vím. Anebo to tam necháme, aby byla sranda. No, uvidíme. Jak to... Aspoň je tam vidno, že to nahráváme tak vlastně, jako nám to chodí. Prostě nemáme to připravené. A je vidět, že nejsme žádný filmový hvězd. Ani jsme. Já tam vlastně nechávám i ty starší videa, na tom nechci to mazat, i když je to takový, jak to bylo postupně na té mojí cestě. Takže na tom třeba někdo může vidět i nějaký posun třeba, který za tu dobu proběh. A nebudu to mazat, prostě to tam nechám, ať to tam je vidět. Že? Třeba to někomu pomůže. Aspoň uvidíte, že nejste v tom sami. Tak. No. Já si asi nespomenu, no. Tak to asi nebylo důležitý. Asi ne. Tak to asi bytosti poslali preč. Asi nebylo důležitý. Životy, komunikace. Já myslím, že jsme to asi... Každopádně ty základní informace jsou na těch webech. My jsme to tady úplně nevzali tak, že bychom postupovali podle těch informací, všechno, co jsou tam napsané. Je to opravdu jenom taková vzevrubná jako informace o tom, co ta kvantová regrese obsahuje a jaký má různý ty odnože. A že vlastně to může obsáhnout celý ten vývoj duchovní té bytosti, protože že to není jenom nějaký, protože je tady hromada třeba jiných technik, který mají třeba nějakou svoji platnost nebo někomu pomůžou, ale ono vás to dostrčí třeba jenom na ten první schůdek a pak je potřeba to opustit a zase se začít zabývat něčím jiným, protože už vás to dál nedokáže rozvíjet. Ono vás to třeba pomohlo v nějakých základních blocích, zraněních, které jste měli, ale pak už vás to dál nedokáže vést. Ale to není případ právě téhle kvantové regrese a těch následných technik dalších, které tam jsou, protože to opravdu můžete používat po celou tu dobu toho vývoje. A je to nesmírně důležitý, to, že jsou tam ty dva, to, že tam vlastně jeden ten člověk leží v té regresi a druhý, že to vede, protože ten, kdo komunikuje, tak je v určitým změněním stavu vědomí a v tu chvíli mu nefungují naplno ty smysly, nemůže to hlídat. A o to je tam vlastně ten druhý člověk, který to zase hlídá, jestli je ta komunikace v pořádku a jestli, aby vlastně udržel tu komunikaci v čistotě a aby to probíhalo tak, jak má. Takže ty bytosti věděly, proč nám to takhle dát. Je to nesmírně důležitý. A vidíme to vlastně na hromadě, nebo vlastně na většině lidé, kteří jsou různě po internetu na té ezoscéně, který jsou třeba rádi, že s něčím komunikují, ale vůbec nevědějí s čím. A to prostě nestojí za to. To tak. A tomu my se chceme určitě vyhnout. Určitě. Tak jo. Tak... U mě dobrý asi. Jo? Teraz, no. Tak a já to schválila, tak pro dnešek je to zase konec. A... Môžeme možno pripraviť aj k tej téme kvantovej regresie alebo k tej introspekcie práci na sebe ešte, že vyťahneme nejakú tému, ktorá sa opakuje alebo ktorú sme si našli a vlastne aj na tej metóde kvantovej regresie na príklade nejakého života, vás vysvetlenia k tomu životu, si to prejsť a ako s tým pracovať. Určitě. Určitě. My bychom takhle chtěli jenom nastínit jakoby nějaký základní ty věci a potom bychom v určitých těch tématech, které nám přijdou jako důležitý, vždycky zašli víc do hloubky. Jo, takže bychom něco otevřeli a víc bychom tam ukázali, jak třeba probíhá ta práce na sobě, nebo víc bychom rozebrali,
jak probíhal ten konkrétní život a co třeba bylo řečený od těch bytostí. Mhm. Mm, Aj určité tie návody k tej introspekcii, oni sa budú objavovať potom na tých našich stránkach. tak, Ako konkrétne bytosti nám dávajú rady, ako to poňať konkrétne v tom našom živote, si sadnúť, zobrať si pero do ruky. Dostávame konkrétne rady a tie rady by sme chceli zdieľať, aby pomohli nielen nám. tak. Ano. Tak asi už. Tak už to ukončíme. Tak ahoj. Ahoj, mějte se fajn a držíme vám palce ve vaší práci.